Takže ahoj, vítám vás u večerního streamu a budeme si zahrát. Tak přemýšlel jsem, co bychom na streamu dneska dělali a co mě tak napadlo, tak bychom mohli malinko zamakat okolo basecamp, protože sobota, neděle jsme tady měli vlastně zvýšený harvesting, to jsem tady lidem slíbil, tak jsem ho zvýšil, aby si mohli lidi nafarmit díky tomu, že jsme tady museli wipenout server a začali nali od nuly, takže měli možnost si tady fakt nafarmit a postavit. A já jsem taky makal. Makal jsem v neděli vlastně po streamu, pak jsem si odpočinul a večer jsem to tady rozjel, začal jsem farmit, začal jsem tady stavět, budovat, dávat malinko bisku dokupy. Tady jsem si vlastně protáhnul foundationy, protáhnul jsem si vlastně nově postavil zdi, abych je měl krásně zarovnaný. Co mi tady trošku hapuruje, tak je tenhle ten průchod, tady snad budu muset dát nějakou kytku nebo něco tady postavit, aby mi se nalezly třeba hyeny, protože člověk tady normálně projde, tak hyena se sem taky vejde, ale zatím je to v klidu, nejde to tady postavit, vadí tam asi ta loutka, nebo nevím proč to nejde. A co se týče basecampy, tak tu jsem vyšvihnul, mám tu už tady farmící stanici, kterou jsem si zakryl, mám zakrytou pec, celý si to proběhnem. Ale říkal jsem si, že dneska trošku přibrzdíme a trošku bychom si mohli tady pohrát s bejskou, jenom si ji přeskládat, upravit a prostě zvolnit. Tady plno lidí strašně moc řeší, jak to zrychlit, jak prostě hnát se za XPčkam, hnát se za levelama, rychle už do kejvech, ale my už máme tohle, teď už půjdeme kejvky a už to půjde a tohle, ale vemte si, že ten ARK hrajeme 14 dní. A tady už lidi pomalu budou chodit kejvky, nazbírají artefakty a zase tady budeme pomalu končit. Takže já jsem spíš přemýšlel nad tím, asi tady hodně lidí zaskočím, ale aby třeba ty lidi si taky užili tu hru, užili si ty zvířata, který už si nachytali, který už si vlastně nabrídili a aby se s nima šli proběhnout, aby se s nima šli zalovit, aby si je v klidu naexpili nebo si s nima pohráli. Tak spíš, než abych dělal eventy nějaký víkendový, že tady budu něco zvedat, protože za mě je to úplná blbost, protože my ten ARK tady zase tu mapu dojedeme během chvilky a pak tady nebude fakt co dělat, budeme se tady plácat, budeme vymýšlet eventy, nějaký soutěže, budeme vymýšlet jiný hry, protože zase bychom strašně brzo skončili. Tak si myslím, že tady plno lidí překvapím, ale spíš, než abych oznámil, že udělám event na víkend, tak udělám třeba, že admin má špatný týden a snížím tady XPčka, aby lidi se nemohli expit a udělám to třeba na půlku, na celý týden. Aby ty lidi se za ničím nehnali, ale spíš si užili ten týden tu hru, řeknou si, hele, to nemá smysl někde lítat, někde se expit, někde farmit, abych dosáhnul ty levely. Ale za ten týden, aby si třeba mohli užít tu hru, vyzkoušeli si vodu, vyzkoušeli si jiné věci. Možná je to tady někoho i naštve, ale za mě, za těch 14 dní, co tady jedem a sleduju to tady v chatu, sleduju to na Discordu, sleduju to, když se s lidma bavím, tak než zvyšovat, tak spíš budu snižovat. Takže ty, co sledují stream, počítejte, že něco takového dojde, protože bychom to tady zase urvali během měsíce, přesně jak jsem říkal, že to je strašně nebezpečný a pak tady nebudeme mít co dělat. Tak, jinak tady všechny zdravím na streamu, určitě Mícu, Psa, Magny, Otise, Martina, Andrej a to je tak všechno zatím, kdo se tady přihlásil, takže všichni vás tady zdravím na streamu. A ty, co vlastně streamy třeba nesledujou, zjistil jsem teď plno lidí, co tady hraje na té mapě, tak ani nesledují streamy, to je právě ten blázinec, jak přijdou z práce a hrnou to tady a valí to tady jak blázni, prostě všichni chvátají, všichni už honí žáby, všichni už honí rexe na bose, všichni už honí kde co. Tak tím je tady asi možná trošku zaskočím, ale říkám, chtěl bych, aby jsme si tu mapu užili, abych si šel otejmovat jenom toho Dina, že se mi tam nelíbí, že se ho chci vyzkoušet a ne honem, hele, dneska musím na farmy dodělat tohle, ať si udělám kukr třeba novej, nebo ať už mám sedlo na tohle, ať už můžu kejvky, ať už můžu valit, takže fakt tady spíš přijdou změny směrem dolů. Tak to bude docela zajímavý, jsem zvědavý, koho s tím hodně vytočím, ale já si myslím na to, jak tu mapu máme krátkou dobu, tak si myslím, že to do budoucna je dobrý systém, protože jako všechno ještě ulehčovat, ještě všechno zrychlovat na víkendy, akorát to tady budeme kazit, budeme se všichni předhánět, kdo kdy co dřív bude mít a kdo kdy dřív vlastně projde kejvky a bude
ukazovat artefakty na Discordu, takže budou velký změny. Jan Oleksa, ahoj, čau tě. Milan, zdravím vás všechny, taky zdravím. Tak a teďko, abychom si prošli tu naší kejvku, tu naší bejsku teda, pardon, tu naší bejsku, tak od posledního streamu si pamatujete, že jsme měli tadyhle normálně ten zadek vysoký, tadyhle jsme to měli taky zvedlý, tady ten předek vůbec nebyl a já jsem to udělal následovně. Chtěl jsem se vyhnout tomu, že tady teda u mě někdo bude něco krát, tak byly už tady takový případy, nevím, kdo to dělá, kdo to má zapotřebí, ale říkal jsem si, jak já to uzavřu, budu to mít takhle hezčí. Takže jsem si tady udělal tu farmící místnost, takže je uzavřená, udělal jsem si tady odkládací trezor, už jsem si udělal první trezory a fakt to krásně funguje, teď když přilítnu s Argíkem, vysypu si sem dřevo, tak se mi tady udlá krásná hromádka, kterou já si přisunu do trezoru a vlastně nepotřebuju s tím Argíkem, s Ankylem lítat sem dovnitř, ale hrnu si to do trezoru a tady opravdu vevnitř už není problém potom z toho trezoru vlastně si to přenést do té PC nebo do té chemičky, do fabrikátoru, takže tohle se mi docela povedlo, s tím jsem spokojený. Pak jsem si samozřejmě musel udělat průchod rovnou nahoru, abych se dostal ke skleníku, k medu, ke zvířatům. Tadyhle to je ta klasika, jak jsme měli na začátku. Tady to musím úplně pořešit, protože tady ta místnost... Buď sem třeba nachytám ovečky na breed, nechám tady nějaký zvířata na vajíčka, protože tady využívám taky oviraptora, ten funguje úplně luxusně, sbírá úplně krásně vajíčka. Nebo to tady možná tuhle stranu zbourám, aby to bylo průchozí dolů a něco tady vymyslím. Možná bych mohl udělat nějaký rampy a dát sem taky nějaký zvířata jenom třeba z ramp, aby stály a aby z nich padaly vajíčka. I když dneska už vám to sbírají oviraptoři. A tady ten zadek se vůbec nemění. Takže to jsem nechal jak bylo. Ale co se změnilo, tak je tadyhle průchod a tady vlastně bych tohle dneska chtěl představit. Protože jakoby už jsem potřeboval přidat ledničky, nějakou ledničku mám čistě jenom na maso, další ledničku mám čistě jenom na zeleninu a na speciální suroviny, jako jsou houby, kytky. A v poslední lednice mám už jakoby pozbíraný nebo navařený třeba repelent a pozbíraný polívky z droku. Tahle lednička, ta už je docela narvaná vajíčkama, ty oviraptoři, to je fakt bomba, takže už můžeme vařit ve velkém kýble. Ale je to takový všechno tady rozfrcaný. A tím, že já jsem tady přistavil vlastně jednu místnost, kde si budu dávat blueprinty, kde chci dát nějaký trezor, tak to tady musíme přeskládat. Co je taková první věc tady s těma schodištěma, tak je úplně skvělý, že se nemusí točit furt jenom do toho kruhu a točíte se tady jako blázni, ale můžete si udělat takovýhle esíčko. Určitě tam nezůstane, to bylo jenom, abych si tady mohl odnosit věci. A samozřejmě, abych se ještě dostal tadyhle k těm skříním, který jsem nestačil vyklidit. Takže bychom to dneska tady povyklízeli. Mám tam ještě udělaný asi dva trezory nebo tři. Takže bychom si to trošku rozstřídili tady a mohli bychom potom... tadyhle máme dva teda, já myslím, že mám tři, ale já jsem udělal čtyři a asi to vyšlo jenom na tři. Tak si to nějak tady rozstřídíme. Ale zatím dám asi dva trezory tady takhle nahoru vedle sebe. Nebudu to nějak... To čumákem dopředu. Jo. Nebudu to tady nějak zase to. Doufám, že mi to nevyleze z té stěny někam. Nemělo by ani z toho stropu. To vypadá úplně super. Takhle si dáme třeba ještě jeden trezor, když se sem vejde. A tadyhle ještě jeden trezor potom do budoucna. A tadyhle bychom si mohli dát aspoň nějaké oblečení, nějaké štíty, nějaké věci a samozřejmě vedle, co se týče zbraní, uspávaček a věcí, které vlastně potřebujeme na fighty. A ten třetí trezor, to potom vymyslíme na nějaké třeba věci, které nejsou těžké, ale aby už jsme si to nějak rozstřídili. No a tady ten vršek samozřejmě musím ještě dodělat, protože já když třeba chci, už jsem si přidal dvě turetky, krásně mi to tady funguje, plus ty kytky. Tak já nahoru musím vždycky vzít Argíka, abych zkontroloval záhonky a turety, takže si tady určitě přidáme schodiště, aby jsme se dostali nahoru. Udal jsem tady takovýhle, to není moc dobře vidět, to čuňase, ale udal jsem si takovýhle jakoby dřevěný střechy, aby to nebylo jenom placka. Tamhle ještě je vlastně připravený záhon, čekal jsem až do něj naprší, tak tam si zasadíme vlastně taky střílecí kytku. A tady klasika, lítáci na střeše, teď docela lak, tak ty mám tady čistě jenom na vajíčka
A zase OviRaptor úplně luxusně funguje, takže to je úplná pecka. Čau Bendo, čus čus. Oxina, čau. Takže tohle nám tady takhle šlape, takže si přestavíme, jak jsem říkal, jenom ten vnitřek. Já možná tady přidám trošku gamy. Aspoň teď přes noc určitě. A tu jsme byli na trojce. Takže OK, jdeme na to. Aspoň se tady zbavíme skříní. Samozřejmě ten, co mám tady smithy stůl a to, tak to dáme taky na stranu. Jo, a mohli, možná bychom mohli teda udělat ještě jeden trezor a ten bychom si udělali čistě jenom na sedla, protože už nějaký sedla nazbírám jiný mám, co se týče blueprintu, tak to je fakt bída. To moc jsem toho nepozbíral, ale sedla nějaký pozbíraný máme, takže to bychom mohli určitě využít. A uděláme to jinak. Tadyhle dozadu si dáme teda to oblečení spíš. A nějaký ty štíty můžeme dát taky do zbraní. Jo, vidíte, že prostě nějaký sedla pozbíraný mám, akorát teď to nebudu mít kam dát, takže doděláme si ještě jeden trezor, určitě nejmíň. No a co se týče takovýchhle věcí, jako jsou zbraně a to, tak to si tady můžeme hodit třeba čtyřky, ty jsem asi mohl rovnou dropnout, to vůbec nebudeme potřebovat. A ještě se podívám, já bych tady měl mít určitě ty skříně uklizený, které byly prázdné, tak si tam dáme nějakou skříň a i nahoru musíme tady odsaď přetáhnout, jo tadyhle, přetáhnout struktury, abych tady celý to mezipatro jakoby zrušil. Takže udláme si dneska tady v tom pořádek, jak jsem říkal, prostě nebudeme nikam chvátat. Vůbec to nemá význam se tady za něčím honit. Já si to chci užít, tu hru. A nestojím o to, že já budu první a že jsem všechno tady udělal a pak tady budu koukat a nebudu mít co hrát. Takže určitě tyhle věci, říkal jsem i ostatním, to prostě zbrzdím. Udlám třeba admin, má špatný týden, tak se snižuju XPčka na půlku, co se týče XP. Aby ty lidi se zatím nehnali, ale aby si tu hru užili. Jak říkám, kdo koukáte teď na stream a hrajete tady, tak s tím počítejte, protože fakt jako to valíme a úplně zbytečně se někam žene, místo aby jsme si užívali třeba každýho dina, kterýho si otejmujeme, aby jsme se s ním proběhli, aby jsme si něco vyzkoušeli, takže a aby třeba i ty, co nemají tolik času, tak jo, tady je takový, že na Discordu prostě lítají jenom informace, já už mám tohle a my už půjdeme tohle, jo, a je to úplně zbytečný blázinec, takže aby každý si užil, prostě máme to jakoby novou hru a nemá cenu tady úplně bláznit. Tak, tadyhle budeme mít teda struktury, tadyhle vzadu je sedla. A jo, ještě se, jo, ale já nemám ten třetí trezor. Určitě tam nikde nebyl, ne? Ne. Tak potom ještě dojdeme vyrobit ještě jeden trezor. Co se týče metalu, tak jsem tady makal s Ankylem, takže metal jsem si napek. A to asi neunesu. Ahoj všem. Andrej, Josef. Mohli jste si ještě všimnout, že přibyla vlastně další kolonka, aby, protože vím, že tenkrát Baron tady zasadil ukrutnej donate, ale aby třeba byste byli vidět i vy. Teďkon zrovna rovnou tady můžu zmínit Metyho, který prostě to dává pod streamy, nedává to ani při streamu, tak zase tam přistálo 250 bulí, za což mu děkuju, posílal jsem mu zprávu. A když takhle dáte někdo donate, tak prostě tam budete jakoby poslední donate, takže jo, udělal jsem to tak, vím, že takovou palbu, co tam je jakoby ten nejvyšší donate, tak je to fakt randál, tak aby jsme tady celý rok nekoukali nejenom na jedno jméno. Tak, tebe můžu rovnou zbalit. Jo, a tady máme ještě itemy, to asi použijeme
A tady máme zase spousty krámů. Jako fakt tady, už jsem v tom měl bordel a říkal jsem, je třeba s tím něco udělat, protože tohle už bylo hrozný a už jsem se v tom nevyznal. Loučím se, u nás je to nakoukatelné, zkusím zítra kouknout do pol, mějte se. A to je to tak hrozný mít, co? Já tady koukám na svůj stream, mám to krásně plynulý a ani jeden ztracený snímek. Počkej, já se podívám, jestli jste něco ještě. Martina jsem zapomněl pozdravit, koukám. Nějaká Julie, ahoj. Radek, čau. Seká se mi stream. Ty brďo. Já fakt, já se ještě podívám tadyhle přímo na můj, ale já to mám úplně krásně plynulý. S tím ještě takhle zahejbu schválně. Nevím, čím to může být. Neseká, asi má problém s netem. Je to možný, je to možný. Ak to posuneme na reál, tak se mi seká a to jsem na datech. Jo, neseká, to jsem na datech. Ale já fakt nemám ani jeden ztracený snímek. My i bitrate jsme posledně stahnuli, ale hele, fakt koukám na svůj záznam tady na YouTube a úplně krásně plynulý, takže možná je to fakt tím netem, no. Vendáho, jak se daří, jasně, to už jsem odpovídal. Moje slova, jo, jo, asi s tím progresem. Jak je to teď s těmi divokými mláďaty, udlám na to videjko. Udlám na to videjko, ukážu, jak se to teď jednoduše vlastně ty mláďata se dají přivlastnit, odníst, natamovat nebo vychovat, takže to by mělo být zítra. Ondra, čau čau, zdravím tě. Nexus, čau čau, dnes stíhám, jasně, škoda ta Míca, že jí to seká, nevím. Jdu na pokon internet. To bude asi naším připojením. Asi jo, já s tím žádný problémy tady nemám, no. Já s tím nějak nic neudělám. Ne, že by to přímo sekalo, ale načítá tak dlouho, že projdu cca 4 sekundy, kým načítá, jede to potom plynule. Net mám nadstandardně plynulý, aha, rychlý. Démon, zdravím tě taky, já s tím souhlasím i s tím snižováním, jinak zdravím tebe i chat, čus rok svelíků. Jako já si myslím, že některý z toho zase budou hýn, jakože hraju jenom pár hodin denně a blablabla, ale fakt jako to, co jsem tak vypozoroval za těch pár dní, tak se tady všichni za něčím ženou, ale úplně zbytečně, jo. Ale je to, plácnu, je to třeba tím Discordem, jo, tam se posílají fotky, kdo už co má, nebo si to tady před sebou řekneme. A já si myslím, že to není dobře, jako měli bychom si to užívat. Měli bychom se, když to řeknu blbě, když to fakt řeknu blbě, podle toho, i kdy vydají další mapu, tak bychom se dneska měli potkávat ještě na Trajkovi, měli bychom se potkávat na obyčejných zvířetech, neměli bychom mít včely, záhonky, nic, nebo když už tak prostě všechno by to mělo trvat, aby jsme si to užili, ale tohle je strašný běh. Tak Munka, to vydá vás Dodo, ale zdravím tě, děkuju za člena. Teď mi to načítalo. Jsem ty nový, dal jsem odběr a díky Demona, děkuju. Jo, ještě takový detail, posledně jste mi tady se řešilo, že i když dávám na Discord vlastně oznámení, že bude video nebo stream a že vám to nechodí, tam je borcí potom třeba ale zajistit i zvoneček, jo? Pokud se nedáte zvoneček, tak vám to stejně nepřijde, jo? To je právě o tom, že odběr dobrý, ale bez zvonečku to fungovat nebude. A tohle můžeme dát asi tadyhle do těch krámů.
Jo, to jsou ty itemy, ty až potom. Tadyhle další. Nesu to. Nesu. Tak paráda, tak to unesu jistou skříní, ne, když je prázdná. Jo, my bychom třeba, když plácnu, tak my bychom teď měli, nebo já bych třeba měl tady mít za play stream a měl bych tady bavit lidi, jak mi tady se seká někde raptor, jak běhám ještě v trenkách a je fakt, že třeba my už jsme tady dál jako některý hráči a fakt jako si to umíme najet, ale já jsem potom říkal, že si tím akorát jakoby zbytečně kazíme hru, protože co je na tom lepšího na té hře, že já budu mít všechno na té bejce, nic si neužiju, jenom že jsem tam došel jako první, no, tak je to takový. Takže jak říkám, třeba o víkendu přijde zpráva, admin má špatný týden a celý týden 7 dní tady budu prostě snížený XPčka na půlku. Myslím si, že to není vůbec na škodu. Jo. Tak tady už zase pár věcí máme, což jsem rád, že máme kam šáhnout, to je jasný. Tak byly tam nějaký struktury. Nebyly, takže to je v pohodě. Bylo tam nějaký sedlo, tady vidím na mantu. Tady jde na mosu. No, tohle je to už teda jenom oblečení. Bum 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 bum. A štíty už dávám taky vedle, takže tohle můžu přesypat rovnou vedle. Plus teda určitě budu chtít ještě udělat nějaký grinder a opravdu je tady spousty věcí, které budu chtít, nebo spousty, pár věcí, které budu chtít rozgrindit, které vůbec nikdy nevyužiju. Jako je třeba i ta asalutka, ale to je blueprint? Ne, to je normální zbraň. Si ji schválně vezmu do ruky, já jsem si ještě ani neprohlíd. To je to, jak člověk furt fakt chvátá, ale vypadá to, že je to úplně stejná, jako by je víc propracovaná, ale je to takový stejnavý, no. A třeba ta se nám bude hodit potom na rozebrání, protože nám dá nějaký polymer a nějaký materiál. Dane, čau čau, zdravím tě na streamu. Teď to načítá častěji, prostě jen čas. SM a vít asi až v lednu. No ale fakt, ale jako to je spousty času na tom, jak já vidím, kde už my jsme. Tak tady fakt bude stačit pár dní jako a už bychom tady všichni lítali prostě a už tady osvícený basicy dropama, teda artefaktama a prostě úplně blázinec jako a je to zbytečný. Já to proto jsem to dneska chtěl i zvolnit, říkal jsem, hele, půjdem si tady pohrát po bejchce, půjdem taky něco tady přestavět, upravit si to, tady nemusím to drtit, jak kdybych byl na ofiku. Je to úplně zbytečný, takže dneska streameček pěkně do pohody. Tak, to už máme všechno sem, takže to je pecka. Jo, on se to nezdá, ty krámy měl vpázený všude potom a on toho nemám zas tak málo, tak je to dobrý. Tak a tady už nám bude zbývat poslední a to máme na ty. A to bychom neudělali skříň, ale můžeme si tady udělat boxy. Pokud to nevíte, tak malý boxy jdou dávat na sebe, což je pecka, konečně si dneska můžete udělat. Pokud nemáte dedicatedky, tak i tak si můžete udělat suprovej regál z těch malých bedínek. A dá se z toho udělat, a něco tam všechno chce, asi takhle. A dá se z toho udělat fakt pěkný regál a pěkně si s tím pohrát. Hele, mám jich 8, klidně jich 8 udělám, já vím, že to užiju. Můžu to používat jenom na itemy a když naplním jich tam 10 slotů, tak si dám ještě do druhého, takže fakt tohle je taky jako docela super, si myslím, a budeme to dávat asi do tohle rohu. Tady dáme ještě ten trezor. A ještě se podívám, že bych přidělal jednu rampu a na to už mi nevíde co, dřevo. Takže potom ještě přiděláme rampu. Tak ale můžeme si to dát zase třeba také na tuhle stranu a můžeme si to dát i do prostředka, ať to nevypadá tak hrozně. Jo, a máte tady úplně krásný tři bedínky s regálama. Teď si to vypneme a můžeme si to dát třeba ještě takhle, teď k tomu rámu takhle a můžeme dát zase. Teď už bychom si to mohli snapnout.
Jo, a pecka, prostě tohle to je zase kus dopředu, za mě úplná pecka. Tak, to máme další a chtěl jsem nějakou tu rampu, já se podívám, jestli tady nějaká, jo, mám tady nějaký rampy. A já si rovnou zajistím teda i ten průlez na tu střechu. A to si uděláme asi tadyhle místo, Ixiom je. No a uděláme to trošku jinak, uděláme si třeba takovýhle schodiště. Jo, to vypadá docela cool, to se mi líbí, že to není zase jenom obyčejná rampa, protože ty rampy, když se podíváte, tak úplně všude, jinak ten terén tady nešel jinak zajistit. A tady bychom si mohli určitě zajistit další to schodiště na tu střechu, když půjdeme kontrolovat záhonky, nevím, proč bych tam měl zrovna. A už jsme asi došli, furt jenom lítat, takže vodu tam máme, takže si se můžeme dojít kontrolovat potom hnojivo. Takže to je super, tady to se dá vyskočit, ale klidně sem ještě rampu hodíme a tadyhle, nebo schody a sem ještě jedny, tak to máme pěkně zarovnaný. Takže jeden, dva. A to už je jenom materiál. Tak já to zase změním. Teď to necháme snapnout. A tadyhle ho dáme určitě taky. OK. No já si myslím, že super. Takhle by to mohlo být. Takhle by to mohlo být. Tadyhle určitě ještě pojedeme. Já jsem na to přišel až potom, nebo když jsem tady dával ty kytky, jak mi to nenapadlo. Ale tady jsem chtěl udělat zábradlí. Což mi ty kytky jakoby omezujou, uvidíme, jestli nám to dovolí, no, protože jsou tady vyplý kolize, takže to by mohlo fungovat. Jinak tady ten zadek ještě nemám dostavěný, ten se ještě dodělá a tamhle pod podlahou vlastně dole vpravo vidíte, mám klimošky už pod ceilingama. Stejně to řve jak blázen, nevím proč to neudělali tichý jako motor, ale aspoň takhle to mám poschovávaný a dá se tam krásně líhnout bejbiny. Tak jo, takže nám už byl jenom vlastně čistě materiál z těch berínek, ten si můžeme hodit semhle. Tak a můžeme tam vlastně přenést ty itemy. Tady není dobrý, ale myslím, že tady nebude něco těžšího, ale pohodička. No a tady bychom si to mohli klidně teda rozhodit, máme tady nějaký trofeje, ty bychom si určitě dali, potom na zeď vystavíme. Ono to chce nějakou pastu, což to mi, ty pasty nemám moc. Tak to necháme zatím takhle a potom samozřejmě zbytek skříň, nějaké struktury. No a tím to máme tady hotový, takže tohle z toho mezipatru já můžu tady dezlikvidovat. Konečně tady bude nějaký místo. A teď už se jenom pověnujeme tomu schodišti. Tady přestavíme ty udírny, předěláme ledničky, ty musí být u sebe samozřejmě. A tadyhle tu skříň vlastně, tu jsme taky vyprázdnili, ne, tady ještě něco je, takže to taky odneseme, už si tu skříň. A to bych musel opravit, tak to ji radši rozbourám. Takže struktury. Nějaký šípy. To se všechno bude hodit. Tadyhle ještě, no tak dřevěný štít už určitě jako používat nebudu, ten už může zahodit a tady dáme teda sedlo. Oxcen se stal členem. A děkuju, vítám tě tady mezi náma. Užij si dnešní stream a doufám, že tě bude bavit můj content i nadále.
Tak tady ještě, teda jsem včera dělal, tak to tam můžeme odníst taky, ať se mi odlehčí tadyhle malinko smithistů. Necháme si tam čistě jenom materiál. A tadyhle teda ještě brnko. A to tadyhle můžeme takhle zatím nechat, takže to nás to tam ještě odneseme. Super. Teď celou dobu přemýšlím, jak si tady udělám to schodiště, abych prostě, jestli využiju jenom roh a stáhnu to sem do prostředka, aby mi to tady nepřekáželo. Já budu mít možná teď problémy s tou ledničkou, že... Ale nejdřív to uděláme asi tímhle způsobem. Přehážeme tohle stůl do pša. Vejde se nám to tam celý. Vejde, to je pecka, takže ten zvedneme. Dva stoly určitě chceme. Tak hejbat se nemůžu, ale měl by být schopný ho zvednout. A dáme si ho úplně ke zdi. Upnu kvéčko. A on je obrácený. A to by měl... Jo, teďko. Takže ho můžeme dát takhle. A můžeme dát hned druhý vedle toho. Takže to je super, zatím to tam takhle celý hodím, potom postupem času je budu potřebovat nějaké věci, jak se je přehážu do toho vedlejšího, takže to je pecka. Tak, to se nám hned udělalo tady místečko. A teď přemýšlím, jak s těma ledničkama, jestli nevykraftím novou lednici. A já nevím, jestli tady budu mít polymer, ono stejně budeme muset na polymer dojít, tak ten tvrdý si určitě teď ničit nebudu. To je taková nouzovka, ale možná bychom doletěli organický, protože si ještě potřebujeme dodělat jeden trezor. Takže bychom mohli pro organický polymer udělat si trezor a udělat si teda jednu ledničku. Elektroniku všechno máme. A tam tu ledničku již tak potom určitě využijeme taky. Měli bychom teda pět lednic. Můžeme si to víc rozstřídit, teda ten materiál. A až se zbavíme tadyhleto rohu, až to vyčistíme, tak potom zlikvidujeme to schodiště a přeskládáme ho, udláme ho trošku jinak. Tak, ať tu nejsme teda celou dobu jenom na bejce, takže si ji prolítneme. Počkej, já si akorát vezmu tu palici na tučňáky, určitě to pořešíme zase tučňákama. Toho polymeru si myslím, že nepotřebujeme moc. To je nějaký 15, 90, to je 100 polymerů, což je úplně v pohodě. Já si myslím, že můžeme letět teda. Čus Ráďo, čau čau. Hunter, vůbec sedláku. Když se tak hezky staráš o domek, tak kdy jdeš stavět tu cave base pod vodu? No právě, postupně. Právě kvůli tomu postupně, jo. Že prostě tady jsem to neměl dodělaný a hned se valit pod vodu. Prostě udělám si jedno, ať to tady mám fakt najetý, ať to tady mám rozstříděný, ať to tady mám dobrý a pak se budu věnovat podvodní kejvce. A říkám, tu hru si chci fakt užívat a pěkně si to jet tady do chillu a nehnat se tady. Jejc, ale já jsem zapomněl, jdeme do zimy, ale co jsem včera získal, aspoň jednu lepší věc, tak máme už lepší čepici zimní, což je úplná pecka. A tu jsem tam odhodil nahoře, nebo kam jsem jí dal. Měla by tam být určitě. Yes, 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 aspoň lepší čapku. Jo tak, já čekal, že se bude stěhovat úplně, ne, vůbec v žádném případě. Tam to bude místo jenom čistě na brýdění vodních dinů. Tam já nebudu nic stavět a složitě dostávat zvířata ven, ale tam si to uzavřu, jo, nachytáme si basily, brýdnu si tam basily, pak si půjdeme na tu sošku. Ty brýdovat vůbec nebudu muset, jo, to si jenom chytnu, ale to basila proč ne.
a můžeme si klidně, mám 150 žraloka, chytnout ještě jednoho a třeba si je rozbrídit do 24 do komanda a to budou zabijáci v té vodě, ale to už bude jenom o té zábavě, jo. A říkám, prostě jedu v klidu, zvolňuju to a zvolním to i vám tu hru, protože fakt se tady ženem úplně za nesmyslem, ta mapa je chvilku tady, 14 dní to hrajem a to je strašný blázinec tady, takže tak. Ahoj, ahoj sedláku a všichni, čau, čau. Všechny vás tady zdravím, borcí. Koukal jsem, že streamy se vám docela líbí, nejsem asi tak známý nebo to, jako jiní youtubeři, když vydají z Arku něco, mají tam 40 tisíc, ale mě potěší, že teď, když mám čas, každý den zapnu stream, tak prostě za ten den, za těch 24 hodin, na to koukne přes 500 lidí, což je pro mě jako super. To je bomba, takže jsem rád, že koukáte a že vás to baví, že přijdete, že se vrátíte na ten stream, tak to je paráda. Petrus, čau čau. Zdravím tě na streamu. Pepa, dobře se na to pozerá. To jsme rádi tady. Tak, tadyhle tu mrtvolu, říkám, mám od prvního dne, kdy jsem umřel. Tak se mi tady zobrazuje. Nerozumím tomu, každý den ji vymazávám, když zapnu ARK. A je tam furt, každý den je ta mrtvola, přitom ona tam není, taška tam není, nic tam není. Tohle by měli nějak pořešit. Dneska jsem si hrál, udělal jsem první jakoby plagát tady vlastně z Photoshopu, pokud už jste si to zkoušeli, tak je to úplně topovka, dá se tam fakt dělat osvětlení, úplně jiný pozadí, než vy kde stojíte, můžete si s tou kamerou najít Dina, který třeba dělá nějakou animaci, pak to použít, ale fakt je to bomba, akorát se s ním musím naučit, trošku si to ošahat a myslím si, že bychom nemuseli dělat jenom takový standardní klasický plakáty na streamy, ale mohli by být lepší a lepší, až se s tím tady naučíme, protože dáte si jenom option, dáte si tady Photoshop a to je fakt bomba. Pak už to ovládáte čistě jenom šipkama a když si dám F-ko, tak si tady vlastně s tím můžu dělat, co chci, jo, potom vlastně si to oddaluju, můžu si to přiblížit úplně to, co potřebuju, potom čistě jenom nějaký detaily tam použít. Fakt je to sranda se s tím hrát, ale chce to čas, no. Chce to čas, než se s tím člověk naučí. A než třeba teď to dokážu vypnout. Ale červený drůbek, tak ten si sezobnem. Ten si určitě sezobnem. No, zrovna na dobrém místě není, ale budíš, budíš, budíš. Známý, neznámý, důležité je, jestli na to dobře kouká. To je dobře, Milane, to je dobře. A tak ten je nějaký. Tady to je nějaký divný teďkon, ale budíš. Ale není tady nic, co by nás mohlo zežrat. Jinak, počkat, je to vidět? Není to vidět. Aspoň ne tolik, ty brďo. Já to nemám asi úplně na full detaily, ale úplně krásně jsou vidět stopy od toho Argíka v tom sněhu. A ono to teď, no jsou tam, jo, ale já bych musel si tady pohrát úplně s detailama a zase nechci, aby se to nějak sekalo. Tak co tady máme? Nějaký polívky, roh, lepší brýle, nebo lepší to nejsou, ale nějaký brýle do vody. Hlavně, že jsem si mermomocí kraftil, ty brďo. Vylez na to. Děláš si srandu. Tak, OK. A co to tam bylo? Perly? A jedle nějaký
Ale elevátor, platforma, to jsou ty výtahy, ne? Super, polymer, roh, to se může hodit na tyhle ty polívky. Tu už máme druhou, to je super na XPčka. Ale říkám, to si schováme, třeba kdybychom něco craftili. Jako já teď třeba už jenom čekám na level, abych si mohl udělat cooker. Ale prostě až to přijde, jak to přijde, nebudu už drtit ani nějak moc noutky, nebo to jsem úplně nějak bláznit s alfama, jako taky jsem se zatím hnal a všichni se zatím hnali, myslím si, že se server zbláznil, takže je třeba tady trošku přibrzdit a půjdeme si užívat tu hru. Tady je takových krásných nových míst, a my to třeba vždycky jenom prolítneme, nebo si tam ani nepůjdeme, nejdeme podívat třeba s Tyakuleou. Dojít si, mám už breedovaný vlky, tak se s nima jenom jít proběhnout, vzít si 4 vlky, dojít si jenom na maso s tím, poblbnout, ale ne, to se furt drtí, tamhle musím a tamhle musím a rychle, abych tohle udělal a je to úplně zbytečný. Jak to, že vidíš tu čáru nad tím dropem? Já to nevidím, nevíš, co bych musel nastavit. Tak nevím, hele, já ti můžu nastavení ukázat. Pardon. Tak nastavení mám takhle. Nemám to na Epic všechno, jo, protože ty záseky tam jsou, ale má je ve 2K na vysoký detaily a co se týče RTX, tak to mám takhle. Mám to na balanc, mám to s tímhle, nemám teda dneska zase na stream, nemám vyplou mlhu, nemám vyplý mraky, nemám vyplou trávu, takže všechno to je pozapínaný a ty dropy jsou krásně vidět na dálku. Nevím. Zkus to takhle nastavit a uvidíš. Kvalita efektu, je to možný, no? Je to možný. Já jsem ještě červený drop neviděl. Fakt. To je Roxfery, ty jsi tady pečený, vařený. Včera jsem koukal na tvůj vodní stream, jak jsi farmil perly a ty máš nějak jinak nastavenou vodu. Ne, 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 hele. Je to, ukazoval jsem to na streamech, ale samozřejmě ti to ukážu taky. Pokud máte slabší kompy, dělal jsem na to hned první video FPS na Ascendant, jak si upravit, tak si to pust a vlastně ty si tady do příkazů, vlastně jak máš, tak si kde ladíš gamu a to, tak v tom streamu máš vlastně napsaný 4 příkazy a ty si můžeš vypnout mlhu, můžeš si vypnout mraky kompletně, protože to strašně bere FPS, anebo i trávu, že nemáš tolik trávy, zase ušetří si FPS. A tím, jak se vypla mlha, co mi teda včera napsal někdo do komentů, tak tím ta voda byla krásně průzračná. Jo, prej je tam, protože já jsem den předtím vlastně byl ve vodě tady a neviděl jsem tam na krok. A někdo mi psal, že to bylo tím, že jsem vypnul ty efekty té mlhy a tím ta voda byla nádherná. Takže já, když půjdu do vody, tak to 100% budu vypínat už jenom kvůli tomu, že když budu streamovat nebo dělat videjko, tak ten obraz bude nádherný, bude se to dobře natáčet, nebudu muset čekat jenom na den a krásně uvidíte i to video nebo v tom streamu vlastně pěkně tu vodu. Jo, takže je to jenom tímhle. Určitě si zkoukni teda první stream tady z Ascended, kde je napsáno vlastně na zvýšení FPS a tam to vysvětluju. Tak, my si zalítneme tamhle, tady by měly být už taky tučňáci u té noutky. Souhlasím, děláš kvalitní content, ty odběratelé časem přijdou ve větším množství, neboj. Ty brďo, to už si tady říkám 5 let, kámo. 5 let, hele. To už, teď už to není o tom, jako že si říkám, až to nastartuje a to poběží a takovýhle, ale teď už to fakt dělám jenom, že mě to baví, protože já na to štěstí nemám, mě to prostě nenaskakuje ty odběry.
takže jo, já se z toho nezblázním, ale je to tak, no. A kdyby mě to nebavilo a vemte si, že někdo vylítne během půl roku, udělá video, kde mu vylítne 30-40 tisíc zhlídnutí a já se tady tomu věnuju 5 let, kdybych to dělal jenom kvůli číslům a do druhého dne to vidí 500 lidí, tak bych to dávno už zabalil, jo? Takže fakt je to jenom o tom, že mě to baví. A třeba jak jsme tady i, se dá říct se mnou, jak jste tady superová komunita, že i dřív se tady objevovali takový lupáci, který jsme postupně vyházeli a fakt to tady začalo krásně fungovat, tak je to jenom, že mě to baví, jo. Hele, ty brďo, tady je zhruba ovečka, no. Vím, že nemáme dortíky, ještě ani navařený, když máme všechno na to. To nás taky bude čekat. Ale možná bychom si mohli zabít a odtahnout si nějaký pel, když tady máme Argíka. Mám tady to kvalita efektu, myslím dneska, jasně, no fakt ne, asi nemám štěstí. Tak hlavně, ať tady neprašíme tu megaterku, nebo tady bude zle zbytečný. Tak, nejlepší jsou tyhle malý pejžišbíkové, protože ty to dávají nejvíc. A 4, 6, 8, no tak to ještě málo. Nechci plácat ten tvrdý polymer. Arkedo specifická hra, ne pro každého. Jo, tak to určitě, no, ale já se bavím o tom, já se nebavím o youtuberech, který natáčí něco jiného, ale třeba teď zase po takové době tady někdo, protože to vyšlo jako nová hra, tak to někdo natočí a pak je tam přepal, jo, má tam třeba ještě 40 tisíc zhlídnutí, jo, takže. Ale to je zase možná tím, jak prostě on natáčí všechno možný, tak lidi od něj potom zkouknou všechno, no, to bude určitě tím. Ale jasný, takový to jádro, který tu hru lidi i chtějí hrát, tak samozřejmě, že jich není tolik jako třeba Counter-Strike nebo nějaký jiný hry, Fortnite a takovýhle, no samozřejmě. Tak pojď ti malý pindio. Počkej, pojďme zpátky k Argíkovi. Aha. Yes, tak to je pěkný, no. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 120. Ale ještě to uděláme. Je něco Argíkem. Jo, teď už je taky znát, jak jsme stáhli prostě ten farming z pětky na trojku samozřejmě, co jsem slíbil o víkendu. Takže všechno to je znát potom. Ale to nám bude stačit na ten jeden trezor a na tu jednu ledničku úplně bohatě. To nám ještě něco zbyde. Tak, teď si půjdeme zavraždit tadyhle tu ovečku. Aha. Možná. Tak jak si umí stoupnout, ne? Jako kdyby to věděla.
Děkuji za objasnění, tvé video jsem viděl, akorát mě nenapadlo, že ten příkaz na mlhu se vztahuje i na viditelnost podvodu. Tak to jsem právě taky nevěděl, to jsem zjistil až od až z komentáře a musím tomu věřit, protože jsem to neskoušel, takže budeme tomu věřit, že to tak je. Ale říkám, předtím já jsem v té vodě byl a tam byla černočerná tma a teďkon vlastně to bylo krásně půzračný, no. Tak, nějaký pltík se určitě bude hodit, ovčí klidně můžeme napít taky. Bude se hodit na podvodní dyny. A samozřejmě nás ještě čeká další tyakolea, takže tak. Letíme na base a jdeme pokračovat. Aha, já něco nastavil podle sedláka. Musel jsem dropa, spadlo mi to, prej error. No ale mně se to třeba, já jsem dneska zapnul ARK, říkám, ty brďo, tak asi bych mohl hodit stream, jsem doma. A hodilo mi to error taky, ale zase mě to třeba hodí jednou za den a pak mám klid, no. Tyhle značky na té mapě, to je bomba. Tamhle máme tu naši anglerfišku, tu si klidně můžu odlognout, nepotřebuju na ní koukat. Jinak já jsem tam postavil aspoň dinosaur brány a uzavřel jsem si ten břeh, aby mi to tam něco nezabilo a já se teďko nezaměřím tak až na bejsce. Takže jako vodní diny máme pořád. Hele, tamhle je další červený drop pro roxferíku, letím tam. A půjdeme určitě toho basila si nějaký ochočit, protože dole vpravo jich bylo fakt mraky v té vodě, takže jako basilo toho chci. Pak už můžeme vraždit tu sošky a sbírat itemy a sbírat černý perly a sbírat mraky keratinu. Potom se budu i rozmýšlet, jestli vůbec budu řešit jako žáby 100% do kejvky a i na tu pastu, ale do té doby, jestli se nám podaří třeba dřív si tejmnout nějakýho basila, povražit nějaký tu sošky, tak bude keratinu a keratinu, takže tu pastu já už tady vůbec řešit nebudu muset. Akorát kuličku, to mám furt, to je fakt jak skleněná kulička, to byla nějaká 15 nebo co to bylo, když jsem to ochočoval. A s tím mám jakoby problémy, když jdu na kamení, tak jako fakt to trvá, no. To potřebuju něco lepšího, ale zatím u basky se vždycky dvě, tři objeví, já to vyvraždím, pak se tam zase spavnu a zase jsou to low levely, takže nic moc, no. 14.11. má výst Asad na Xboxe a od prvého dňa bude cross so Steam verziou. Tadyhle. To je mohlo být super, protože třeba plno z vás jako hráčů, třeba byste měli zájem tady hrát s náma na serverech, protože jakmile přijde další mapa, tak tahle se nebude zavírat, ale bude se přidávat do crossů. A já spíš uzavřu ty staré mapy. Já bych teda chtěl ještě furt pokračovat v té Arkopery, takže ještě to furt musím živit. A je to jenom kvůli tomu, že jsem řekl, že bych tam chtěl všechny ty diny ochočit vlastně v té Arkopedii, abych byl jako jediný tady na Československu, což si myslím, že se mi podaří, ale musím se tomu začít taky věnovat. Ale jakmile by přibývaly mapy, tak je určitě nebudeme zavírat, ale budeme je házet do krosů a uděláme to přesně jako podle Ofika, já už jsem nad tím taky přemýšlel. Do tohohle si nenechám mluvit, ale uděláme to stylem jako na Ofiku, že vlastně obě dvě ty mapy budou otevřený, ale jenom pro hráče. Bude to tak udělaný, že přijde nová mapa, vy si tam můžete vzít postavu, ale musíte si tam nachytat zvířata, přenést si nebudete absolutně moc vlastně nic, třeba první ten měsíc, aby zase si člověk musel využívat zvířata tam a tam si zase tamovat a tam si zase proskoumávat, aby tam všichni nenalítli třeba
tadyhle s brutálníma zvířatama a zase se to tam ovládlo během 14 dnů. Takže to určitě udělám tímhle svým stylem. A pak samozřejmě třeba po měsíci, po dvou, jak to má ofik, tak by se to otevřelo i proto, aby si lidi mohli přenášet věci. Bylo by to udělané tak, že by se mohly vlastně přenášet věci a zvířata tam z té mapy sem, protože tady už to budeme mít nahraný, tady už vlastně lidi budou mít všechno, ale na tu novou mapu si nepřenesou absolutně nic, jenom postavu. Tohle se mi líbilo i na Ofiku, protože se někde otevřela mapa, tam se zase bojovalo o místo, dělali se, hned se tam okamžitě brídilo, hned se brídily tanky, hned se hledali bejsky, hned se tam bránilo blbýma kušema, lukama. Jo, a to je právě to kouzlo, i když to bude PVEčko, ale bude to zase o tom vlastně, už jenom to, že budete mít vylevlenou postavu a budete si tam vlastně moct dovolit všechno, nebudete muset na nic farmit, tak už tohle bude v pohodě, si myslím. Takže tímhle stylem tady já budu otvírat postupně servery a samozřejmě, když bude propojený PlayStation, Xbox, tyhle ty mašiny s počítačema a lidi si k nám budou chtít jít zahrát, tak jako samozřejmě to bude super. Tak já možná stáhnu tu gamu. Teď se mi zdá, že to máme až moc velký přepal. A stejně, furt jsem si hrál s grafikou, taky jsem to snažil poladit a stejně nějaký ten zásek mi tam přijde při tom lítání i občas, když chodím okolo bejsky. Já si myslím, že to nebude třeba jako dřív to bývalo, že jste měli bejsku a tam bylo mraky struktur a mraky zvířat, že by to bylo tím, ale i takhle ve volné přírodě. Není to ono, není to ono. Snažím se to furt doladit, ale ať přidávám nebo ubírám, tak to furt nefunguje. A tady nám levituje nějaká struktura. To jsem viděl na Discordu fotku Smart nebo kdo, tak tady asi chtěli dělat kvecala, nebo co, nepamatuju si, co tam bylo napsáno, ale struktury tady zůstaly. Aha. Tak to je zajímavý. Když tak po streamu pořeším, když tak to tady dojdu zbourat. Jinak tady ještě musím Yundisovi, tak kluci už našli jeho bejsku, měl tady problémy se k nám připojit jako jediný vlastně, takže furt nevíme, čím to je. Tak zkusím vlastně mu tady všechno vymazat a pak uvidíme, jestli se sem k nám dostane, protože když už si zaplatil člena a chce tady hrát, tak by bylo dobrý, kdyby se mu to povedlo, ale jako nikdo jsme nepřišli na to, že tady dost lidí to zkoušelo nad tím přemýšlet, čím by to mohlo být. Nastavení serveru a vším možným tím to není, nebo vymazání postavy, protože jak jsem říkal, tohle není single. Tady pokud máte jednu postavu a udláte si druhou, tak akorát přijdete o ten tribe a neměl by to být problém, takže tohle docela je zajímavý, ale zkusíme pověřešit ještě. Tak, možná tohle to rovnou dám pít, dokud je to tady reálný ještě, než se to zkazí. Říkám, byla by škoda o tohle to přijít. No, tady to odsypá fakt rychle, takže to spečem a možná bych tam začal asi tím Primasem. To Primaso se kazí rychlejiš. Yes. Tady je výhoda, že to už dneska peče všechno najednou a vidíte vlastně, jak rychle to odsypá. A jestli to člověk může i otevřít, to je fakt super ten grill. A hlavně nepotřebujete nikde žádný benzín. Všechno nám tady honí jeden motor a to samý kohouty. Já jsem si třeba kohout na pití, tak jsem si udělal krásně tady. Jinak pokud vám bude někomu vadit vlastně jak ten kohout hučí, tak zase
od kamaráda jsem tady zjistil, dá se vypnout a je ticho. Ale já ho tady někde mám ještě pod chemičkou, někde se mi tady plácnu vůbec nevím kde a on mi tady stejně hučí, takže jestli hučí nebo ne, tak mi to nevadí, ale můžete se klidně z toho i napít, můžete si z toho plnit flašky a ta voda z toho nemusí téct. Akorát, když restartujete hru, tak se to stejně znova zapne, takže je to takový zase... Je to dobrý, ale není to dokonalý. Zase tam jsou nějaký chybičky, taková ta klasika. Tak, jdem si tohle uklidit. Dokud tu máme ještě schody. Tak, tady máme zase nějaký item, který využijeme potom na vaření. A máme tady nějaké struktury. Máme tady nějaký, hele, už Riot Shield už je dobrý. Protože ty obyčejný shieldy jsou těžký, to má 40 kg, tak to je tak zhrlý to rozebrat v grindru, ale tohle to už je v pohodě, tady jde ještě nějaký náboje. A jinak tohle to už je jenom do ledničky. A do ledničky a... Ne? Počkej, kde máme ty polívky? Tadyhle. Buch, buch, buch. A tady jde do fabrikátoru, složíme. Hrdý polymer si schováme. Tak, jdem si vyrobit teda, no zase zásek, nevím proč, nebylo tady nic tak náročného. Občas se to pokazí, no. Tak jo, nejdřív trezor, pak ledničku a pak nám zbyde ještě na trezor, tak proč si ho neudělat? To se bude hodit. A ještě jsem chtěl teda tu postel a to je taky, ono to chce polymer. Tak to jsem měl vidět dřív, to by jsem si spíš udělal tu palandu, ale kdybychom teda zainvestovali ten tvrdej, protože ta postel se mi tady nelíbí, ta obyčejná. Je to škoda, ale co? Jo a počkej, a ještě to chtělo ten pelt, ten mám venku Farjikovi. 200 peltů, pokud se nemýlím. A když už to jdem přestavět, tak ať to fakt máme, ať to vypadá trošku líp. Tak. No a teď už bude stačit jenom tadyhle pomalinku sbírat věci na grinder. To bude docela raketa, co se týče pasty a krystaly mám tady všude okolo sebe. Olej taky doletíme. Co se týče metalu, na pečíno mám. To jsem říkám, včera jsem se docela snažil, takže jsem si napekli dřevo a metalu mám docela dost. A ta pasta, no. Tou pastou trošku hapruju zatím a za chvilinku, až tady uděláme teda ten kukr, tak ten asi, to je tak jediný, co mě tady ještě, že bych si chtěl postavit. Tady už teda máme to naše sedlo na tu potvoru, který se taky pak pověnujem. A když to vezmu zpátky, tak budeme 100% potřebovat masku, protože půjdeme 100% do kejvky, až si v klidu ochočíme nějakou žábu, nabrýdneme si žáby, tak potom 100% budeme potřebovat masku. A já sbírám tadyhle ten substrát, on se rád dělá z černých perel sapu oleje, takže já nějaký nazbíraný mám a to budeme potřebovat na tu výrobu té helmy a chce to jenom dva, takže můžeme udělat třeba potom 5 helem a udělat výpravu do kejvky, ale to jsou takové věci pěkně postupně. A musel restart díky, už ty dropy vidím, byla to ta kvalita efektu, viď? Jo, dal jsem to na high a nestratil jsem ani FPS, takže pohoda, tak to je super. A musel restart samozřejmě. Voda, pohoda, to spíš ten fabrikátor. Jo, no jasný, ale to jsou takové věci. Ta voda, to je takový detail, ale ten fabrikátor, říkám, ten mohl být poloviční a hlavně nemusel vůbec dřvát. Jo, když už teda ho nechali takhle starý, tak ho měli udělat jako ten klasický motor, že by neřval. Prostě to je fakt takový naprt, no ale... Jo, ale počkej, tadyhle mám to maso. To můžeme zbalit. Zavřeme lišty. Tak ten grillík jak tam je, ten se mi tam docela líbí, ten bych v tom rohu nechal.
Teď samozřejmě začneme tadyhle schodištěm. Takže to schodiště dáme teda do kša. Necháme si ho u sebe, protože abyste se potom mohli dostat nahoru. Tadyhle by se teda přidali tu jednu ledničku. Přenosíme tam postupně ty vajíčka, což bude chvilku trvat, protože fakt jsou těžký, už jich je tam dost. No, tady divně se to nesnepuje, ale budiš. Hlavně, že nám to nikam nepřečuhuje, to je úplná pecka. No a teď postupně teda 38 neunesu. To mi bylo jasný, půlku jen tak tak. Tady to půjde jenom o tyhle ty staky, které jsou větší. A pak už to půjde. Je super, že teď opravdu, až se udlá buď grinder, nějaký ten už novej, anebo v tom starým tamhle, tak tady fakt navalím spousty modrých kýblů, což jsou třeba od toho Arčíka. Máme tady spousty vajíček od močopsů, od teráku, takže pár kýblů si uděláme a ty tamingy už potom podle toho budou vypadat. Teď si nejsem jistý, čím přesně se ochočuje třeba žába, ale samozřejmě, když na to budu mít ty kýble, tak na žábu už půjdeme 100% kýblema, to samý na basila. Pokud na to budu mít raritu kýblu, tak nebudu používat, a tam mám za to, že jsou modrý zrovna, tak nebudu používat ovčí pečený, ale samozřejmě rovnou kýblema. Jo? Takže zase na toho basila vůbec nebudu chvátat, radši si počkám. Ono mi nic neuteče a potom opravdu, až budu mít na to kyblíky, tak pak se tomu půjdu pověnovat. No, pecka, hele, máme tady pět ledniček, krásně v řadě, máme tady grill. Ten by se mohli dát ještě takhle, si myslím. To si myslím, ajajaj, on chce opravit, jo. Ale nejhorší je, že mi to neukazuje, co to chce jako na opravu. Jak to poznám? Počkej, háčko. Yes, už to vidím. Tam to chce jenom jednu pastu, jeden krystal, jeden metal, jeden olej. To jsem do toho musel praštit možná krumpáčem, omylem. Ale tak to si opravíme, to není problém. Jedna pasta, jeden metal, jeden krystal, jeden olej. Doufám, že jsem to viděl správně. Ne. Takhle. OK. Yes, teď už ho můžeme vzít, takže si ho přeložíme sem a tím se nám tady krásně OK, ale už se mi to takhle děje. Jo, dobrý, dobrý. Hele, ten můžeme malinko i možná vystrčit, ať není tak zaprdli za těma ledničkama. Jo, aha, ale on už se mi to potom nebude jakoby rovně snapovat. Necháme ho takhle, jak je. Tak, tuhle stranu si myslím, že mám dobrou. Nevím, jak to potom bude s vodou, ale za mě já si myslím, že pokud tady mám všude tankery po bejsce, tak bych tady potom mohl postavit kukr a mělo by mi to napájet tu vodu do toho, takže samozřejmě, že když bude třeba, tak tady těch tankerů klidně zase pět přidám. Oni mají 15 000 kapacitu vody, takže to nebude žádný problém. Tak, teď když mám tohle, takže zase stone, třísky, dřevo, flint. Zase upravíme. Zvedneme a samozřejmě tady vaření bychom si teda dali do jednoho rohu, ať to nějak vypadá. A tak bude nám to otočit nějak. Bude asi. Bude. Tak to můžeme dát klidně takhle. Tak, tady ty udírny bych nechal asi. Možná tu jednu, že bychom mohli šoupnout sem. Tady jde o to, jestli to unesu. Yes. Takže to si zvednem. To si dáme sem. Ale ještě bychom si mohli takhle otevřít okna, což. Ať dám sem jde světlo.
to není vůbec špatný nápad. Když teďkom to zakryju, ale částečně, jo, zase částečně. Tak. Aha, počkej, takže nám tady bude něco vadit, ale... Jak to, že já je mám takhle za... Jo, takhle. Teď je to dobře. OK. Tak, to nám taky krásně běží. No a tady máme celý krásný volný plac a tady já bych to chtěl využít prostě na nějaký to schodiště, aby nám to šlo okolo zdi, ale nesmí nám to vycházet do ruhu, protože tam už máme skříně. Skříně na něj by se dali taky předělat, možná, že to by i šlo, ale uvidíme, jak nám to vyjde. Samozřejmě si to namačkáme. Tak, schodiště, jak to bylo, tak to... No to otáčení není nějak moc dobrý teda. A já ho potřebuju natočit odsaď, ale... Jejc, už to tam bylo asi. Takhle. Takhle se mi to líbí, tady odsadit, takhle nám ničemu to tady nebude překážet. No, no. Ty jsme ty stoly by se si možná potom mohli dát buď sem, anebo... Jak nám to vyjde? To už není problém to upravit, ten smithy stůl, aby nám krásně to... Takhle to být nemůže. Aha, jsem skrčený. Já chodě nemůžu chodit. Tak, mohlo by to být takhle tímhle stylem. Zase do toho esíčka. Mně se to docela líbí, že to není prostě do kulata, ale já se nejsem jistý, že já tam budu schopný potom nahoře jakoby vyskočit. Zkusíme, jak to bude vypadat. A tady bychom možná teoreticky mohli to na tohle to sundat, tady by nám nemělo nic vadit, ne? Jasně. Ale já si myslím, že takhle by to šlo. Tady ty skříně bych teda nakonec dal potom pryč, ale potom už jsem budu normálně moc vylejzat, takže to si myslím, že takhle to se mi docela povedlo. A to schodiště máme úplně krásně úzdi, pěkně do esíčka. Jo, já jsem spokojený. To si myslím, že je super. Tadyhle vrátíme teda podlahu. No, jak se nám to tady krásně pročistilo. Pecka, pecka. Aha, super. Studio zaměstnalo modera, co tvoří S+, takže se zdá, že si z toho hodně vzali. Ale nějaký ty věci vůbec nejsou špatný, aspoň ten range. Třeba hlavně by se chtěl podotknout, a teď se budu bavit o PvP, jak vymysleli vlastně v range motorů, i když ten range proti takovému motoru je malej, ale je to stejně super, že ty triby, co jsou slabší, co začínají, nebo když fakt někde začínáte s pár lidma, to je třeba na Smály nebo nějaká nebo Unofika, tak postavíte někam motory a máte v renči vlastně turety, heavy turety, není to až od teku, potom ostatní vlastně tadyhle věci, že nepotřebuju benzín, je úplně super. Jsou to takový detaily, samozřejmě mě by se třeba nelíbilo v takových těch modech, jak místo toho, abyste si třeba včelů šli ochočit, tak si můžete vykraftit včelí úl, tak to za mě už by v té hře být nemělo, protože ta hra je o tom o ochočování dinů, o tom vlastně něco v té hře prožít, ale co se týče třeba tohle napájení nebo takovýhle ta voda, tak za mě, hele, ničemu to nevadí, já si myslím, že tohle je dobrý. Já už jenom tadyhle ty detaily v tom stavění vyšší stěny,
všechno, co jakoby teď poupravili, tak za mě je to super. Jo, doufám, že ještě třeba přijdou nějaký úpravy jako tadyhleto fabrikátoru v Čech chemičku třeba úplně zase vylepšili, vypadá nádherně, vypadá dobře, to samý grill. A je vidět, že to je ta nová, že to je nově propracovaný, že to je nově dělaný, že to nejsou takový ty ošumtělý starý věci, jako ten fabrikátor, jo, takže to šlo prostě dopředu. Takže si myslím, že v tomhle klidně můžou pokračovat. Jsou to detaily na bejsce, ale jsou úplně v pohodě. Horší je třeba, co říkám za mě, nějaký mutátory a nějaký třeba příklad to, že si vykraftíte včelu a neumíte ji ani ochočit. To si myslím, že je smutný, takže to zase bych úplně nepřeháněl. Oni se v ASA pošlují sedla. Jo. Tady sedla mají vlastně durabilitu a já mám sedlo vlastně na Aržíkovi, tak se můžeme podívat. Zase zásek. Tak má nějakých 205 durability, jo, už se mi o jedno to zničilo, protože jak fightím, takže už se něco poničilo, ale není to vůbec tak hrozný, třeba ve vodě používám už Raloka Ascendantový sedlo, 110 a fakt jsem tam s tím zabil dvě alfy, mraky žraloků, jo, projížděl jsem tu vodu a tam zmizelo 0-0 nic, takže zase si myslím, že to bude záležet, jestli to sedlo je Journament, Ascendant, jak rychle ta durabilita bude ubejvat, jak budete schopný samozřejmě přes crafting postavu si udělat lepší durabilitu třeba na ascendantových sedlech, pak tak to potom budou držáci. Ale je to asi něco novýho, no. Dneska už ty sedla nejsou kapnutý na 124, jako na Ofiku, ale můžete, nacházíme větší sedla, ale s tím, že mají durabilitu, že se budou ničit, takže tak. No a teďkon, jestli dovolíte, tak já si dojdu na cít pauzu, tady si myslím, že to máme postavený, já popřemýšlím, jestli bychom náhodou třeba se neskoukli na, nebo mi můžete zatím chat kouknout na Dododex, ať tady nemusím připínat, co chce Basilo za kýble. Můžem si když tak tady, já si mám za to, že to sety modrý a hlavně tady si dneska už vlastně otevřete tohle, dáte konzum, dáte si kýble a když to budou ty modrý, což si myslím, že jsou, tak pravím to označím, tracknu si to a vlastně u sebe mám napsáno, co ten kýbl potřebuje. Jo, takže já bych si tady nazbíral věci, můžeme udělat nějaký kyblíky a můžeme jít třeba do vody vyzkoušet ochočit nějakého toho basila, protože za mě, já si myslím, že bejsku máme hotovou, zase to tady nebudu s váma dělat úplný si detaily, nebo ty dva smity stoly, že šoupnu trošku dopředějiš a takovýhle, ale mohli bychom třeba se ještě jít podívat do té vody. Mohli bychom si ukázat tu vodu teď, když mám detaily zapnutý a potom jak to bude vypadat, že vypnu tu mlhu, jestli to je opravdu tím, takže jdu si zapálit, klidně mi napište, jaký ty kyblíky potřebujeme a můžeme jít na to. Já to tady zatím takhle vypnu. Počkej, ale jak já to vypnu. Jo, takhle, do inventáře, takhle. Tak, já jsem tady za chvilinku.
Tak. No já ještě koukám, Priano ukáže až čas, jestli to bude mít nějaký vliv na gameplay. Asi už uvidí se vlastně. Počkej, počkej, to, co to tady, to tady. Kde vám, prosím, váš Discord web? Nejde, mají nějaký výpadek. Aha, aha, tak to ani nevím, já mám Discord vypnutý, takže aha. Ale tady ti to prozrazovat nebudu. A neměl by nikdo teda. Budeš si muset počkat samozřejmě, no. Tak hele, než ještě to, než se ještě někam vrhnem, já jsem úplně zapomněl, ještě si zkontrolujeme, když už teda makáme na base. A neměl jsem tam schodiště, tak si tady šáhneme do našeho dungeekla. A zkontrolujeme si teda ty kitky nahoře a samozřejmě bychom si mohli ještě tam zasadit tu jednu kitku střílecí, ať fakt tady máme proti těm argíkům ošeflí. Já teď přemýšlím, kde mám to semínko jedno. Jest tady. A tak mám ještě potom tři, tak to je pecka. Takže tam si doběhnem. Tadyhle ty jsem kontroloval, tadyhle to bylo v pohodě, protože jsem se dostal, ale tadyhle na ty nahoře se můžeme podívat, jestli to je vlaky. Tak něco tady doplníme, oni ty jaříci tady fakt otravujou, takže je třeba to doplňovat, ale furt je to jednodušší dneska s Dunkbeetlem, než když bychom používali, než plnit turety samozřejmě. Tak, tady ještě budu muset doběhnout a bude nám chybět 3, 6, 7 ještě boků, takže se tam doběhneme. A tady furt mi chybí, tak, možná to já přes tu střechu, ale dobrý. Takže tam očekáme 7, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jak jste si mohli všimnout, Dunkbeetle byl full. Kdo to nehrajete, neznáte, tak Dunkbeetle je teď zapnutý, udělaný tak, že vlastně on sám automaticky ve svém range sbírá bobky. Nemusíte ho plnit, ukazoval jsem dřív videa, jak ho převážit vlastně bobkama, ale on si to sbírá sám a sám automaticky vyrábí, je to fakt skvělý. Takže Dunkbeetle pecka a to samý Oviraptor, jak jsem říkal, tak Oviraptor sbírá sám vajíčka, zase posun dopředu, zase něčemu to nějak moc nevadí, pro ty, co hrajou solo, tak se dá říct, nemusíte hodinu strávit na Boltazar přispěl 200 korun českých na začátku. Superchat. Čágo bélo šílenci. Čau Baltazare, děkuju moc za rone, děkuju. Tak, já to teďko mám zmenšený tu obrazovku, ale doufám, že se vám tam ukazují aktuální donaty pod Baronem. Udělal jsem to tak schválně, říkal jsem na začátku, Baron tady fakt narval velký donate a aby tady nesvítil zase jenom on, protože vás je tady plno, co dáváte donaty a taky dáváte vysoké částky, tak aby vlastně jste byli taky vidět, tak jsem to udělal takhle, měli by být aktuální, nebo ten poslední donate, takže když budete se chtít vidět, dáte donate, tak se tam už uvidíte, takže doufám, že to šlape, já to fakt mám teďka malinký, určitě to potom zkontroluji ze záznamu, ale mělo by to být v lati. Tak tady si ještě uklidím tu postel a my si ještě teda, to bych úplně zapomněl, než půjdeme jíka na výpravu, kdyby se něco stalo, tak si půjdeme položit tu palandu, co jsme si vyrobili. Tak, už se mi to líbí, tady to schodiště, tady jsem u něj od neděle zakopával. Takže jsem rád, že se mi to takhle tady vyčistilo. A možná bychom si to palandu mohli dát i nahoru, nemusíme se zvedat dole mezi tím vším. No, nebudu to nějak prožívat, jako určitě nebudu koukat z okna a svinta tady nad přírodou, abych ležel v posteli a tak, ale takhle může být. Takhle může být, něčemu tady nepřekáží, tohle to si můžeme zavřít. Jediné, co mi chybí, tak jsou okynice, to jsou takové detaily, určitě tady ještě detaily přijdou, jakmile budu mít nějakou lepší alternativu na sběr pasty, tak si uděláme i ty alfy rexe, který jsem pozabíjel, tak si tady dáme trofé na bejsku. Jo, takže postupně, já říkám, budu si tu hru užívat,
nebudu nikam chvátat a udělám to tady i takhle pod ostatní, protože fakt to ženem jak blázni. Tak a teď, abych na něco nezapomněl, takže záhonky máme zajištěný, zeleninu jsem předtím vyzbírával a bobky jsem doplňoval. Já si myslím, že na bejce máme absolutně všechno. Akorát jste mi borci nenapsali teda na tom Dodexu, a už to tady lítá, na tom Dodexu teda ty kýble na toho basila. Takže, ale zkusíme, já si myslím, že ty kýble by měly být modrý. Já si myslím, že si to pamatuju dobře. A když ne, tak je to jedno, ale nějaký ty kyblíky teda by se si mohly uvařit i tadyhle v tom malém hrnci. Já jenom přemýšlím, já si budu muset možná vzít nějaký flašky k sobě. Teď si nejsem jistý, aspoň to vyzkoušíme tady na streamu. Nejsem si jistý, jak to tady funguje vůbec s tou vodou, ale tam si myslím, že tu flašku budeme muset dávat stejně pořád. Takže tady mám jednu, pak bych měl mít další flašky v kohoutku. Takže si to z toho vytáhneme a ještě se mi nelíbí, jak je to takhle vysoko. Možná to vezmu k sobě, možná bychom to mohli piknout a dát si to malinko níž. Ať pak se tady nemusíme naklánět, jak to. Tak to si myslím, že je takhle super. Jo, ty žlutý, to chce na basila. Aha. Aha, tak to si asi neuděláme basila, protože na žlutý nemám vajíčka, ale uděláme si prostě klasiku. Vteřinku. Tak, dobrý. Takže no, nic, nedá se svítit. Já vím, že vajíčka máme, hodně vajíček máme na ty modrý kýble, tak si nějaký navaříme. Potom tady mám od Močopse, já bych to musel stejně, a jinak tady mám od Ptráka a Oviraptora. Jo, to si myslím, že žádný vajíčka nebudou na žlutý kýble. To jsou jenom rexe a takový, no, takže. Ale díky čete, takže my si to uděláme jinak, ale my si uděláme teda normálně kýble. Modrý, těch máme dost a aspoň si to, říkám, aspoň si to vyzkoušíme. Takže takhle si kreknu modrý, dám si tohle, takže budeme potřebovat jedno maso, 5 fibrů, 2 kukuřice, ty vajíčka, brambory a vodu. Tak, fiber by neměl být problém. Si tady vezmeme, potom samozřejmě kuřené maso, tak hodím poctivě, takže to bychom tady měli mít. Aspoň nějaký 50 kusků, potom samozřejmě nějakou zeleninku, to tam chce kukuřici, můžeme vzít takhle brambory, můžeme vzít takhle a pak už čistě jenom vajíčka a vodu. Tak. Jak mám 38, to neunesu, tohle taky neunesu, takže to ještě, ale jo, ale tohle už unesu. Takže si to takhle hvízneme. A počkej, to musím taky něčím zapálit, že jo? To něčím musíme zapálit. Já jenom si nejsem jistý. Mělo by fungovat i... Jo, dobrý. A ty kýble by to mělo fungovat. Teď já nevím, jestli tam musí být třísky, anebo tam může být spunk powder. To bych úplně hal, kdybych věděl. Ale hal, takhle. A máme to všechno. Tak uvidíme. Pokud se nám to nepodaří, tak tam přidáme místo flašky, místo spotkou, tak tam dáme třísky, ale mělo by to fačit. Ty vole, Mára. Mára zase zabláznil. Tak, ale já se rovnou musím pak podívat, jestli se tam mění ty jména na těch donatech. Tak si to pošoupnu. Jo, mění, tak to jsem rád, že to fakt funguje. A Máro, děkuju moc. Počkáme si na to, až to tam zahraje, ale děkuju, to je zas přepal. No. Marek Pasek přispěl 500 korun českých přes Superchat. Hej brďo, takový rakety, děkuju. Všem vám děkuju za každý donate, moc krát děkuju a samozřejmě ještě Metimu zvlášť, který to posílá ne při streamech, ale po streamech, tak tomu samozřejmě taky, takže všem moc děkuju za donaty, to jsou pálky.
A děkuju, že nadspěte tam ty emoty, že fakt to nejsou malý peníze. To je bomba. Díky, díky. Tak a teďka já nevím ani jeden kyblík, takže zkusíme. A neskusíme, mě se sekla hra. Takže já dám prostřední monitor. Ať tady to můžeme teda takhle knout. A dáme si to znova. Jo, jinak někdo se mi ptal, jestli můžu dát odkaz na ty mý plakáty, který mám vlastně na monitorech. Tak já jsem na to úplně zapomněl, ale když tak vám to dám příště, buď vám to dám na kanál, jako odkaz, kde si to můžete pořídit, ale říkám, je to za živý peníze, takže jako není to zadarmo. A nebo potom vám to někam připnu, že to dám na Discord. A můžete si, když tak budete mít zájem, je tam toho fakt haldy, jo, tohle je čistě jenom z Arku, ale máte tam ze spousty her, pokud rádi hrajete jinou hru, tak určitě si tam každý vybere, ale stojí to samozřejmě nějaký doláče. Tak, jdeme zpátky do hry, já pak zase přepnu scénu. Tohle se prostě jednou za čas děje, nevím čím to je, když třeba řeknu, když mám třeba zeslabenou grafiku, tak prostě někdy se tohle stane, že to prostě spadne. Já si myslím, že tohle to budu muset udělat nějakou optimalizaci, určitě to zjednodušit, až potom mi přijdou ty konzole a budu to všechno spojovat dohromady, tak tyhle věci budu muset pořešit. Tak já vám přepnu zase scénu tam, kde to má být. Tak jdeme na nějaký ty třísky, já si myslím, že ten kyblík budeme muset, a tak tady ne zrovna, pořešit tímhle, jinak nám to nebude fungovat. Jinak i ten kotlík se dá říct, že pěkně září, ten efekt je taky luxusní, i když to nemám úplně na epický detaily, tak fakt je to bomba. No jasný, tak to nám fungovat takhle nebude, tak to zkusíme přes tohle, jinak jak říkám, ale ještě si to můžeme zkontrolovat, že tam fakt mám všechno. Můžeme si to znova takhle označit a měl bych tam uzený maso, fiber, kukuřice, ty vajíčka, ty tam mám, brambory a vodu. Jo, takže máme všechno, já si myslím, že to bylo udělané jenom tím, že jsme tam podpalovali s punk pounderem a ne normálně třískama. A mělo by to trvat, mám za to minutu v tomhle malém kukru. Takže zase nebudu to vařit všechno úplně tady, ale pár kyblíků bychom si mohli udělat, protože teď, když bych třeba narazil na nějakou kuličku ankyla, na nějaký tyhle dyny, tak určitě už bych to chtěl dát taky kýblema, fakt už něco radši zastavit ten den, nějaký progreza a pohrát si s tím, protože třeba já mám kuličku, fakt to je jak skleněná kulička, to netěží nic a je to slabý, no. Mám tam špatný vejce, jak to RGKové vejce, tak to je na superior kýble, že bych to pokazil. Já tady nemám vyhozený Dododex, tak možná i bych to pokazil, že jsem to počkej, tak když tam dám. Jo, díky. Tak to ještě změníme. Tak si trackneme tohle. Takže vím, dáme tohle uzený. Jo, tam budeme muset dát úplně jiný věci. Aha, tak počkej, tak to už tam ještě, tak já myslel, že to. Jo, já to vždycky plácám podle Dododexu. A je vůbec nevadí, hele, tak uděláme kýble, který budou, hele, vzácný hudby. Vajíčka tam mám, citrony tam hodím a sap. No, sap, to bude zajímavý, kam já jsem dal sap. Máme 30 kůstů a sapů by tam mělo být po jednom kůstu, takže to můžeme dát znova. Takže tohle a to prime maso uzený.
Doufám, že to je teda ono už. Já to právě tady nechci při streamu zase jít na jiný, na jinou obrazovku a tam si to hledat. A... Citrony, fiber, primaso, houby, sáp a vajíčka, voda. Tak teď by to mělo lítat, jestli to je na... Jestli to je na ně. A mělo by to být. No jasný no, to sice máš, ale neřekej ty to, jaké vejce to chce. Jo, to už fakt musíš znát, anebo kouknout, ale už se to dělá super, super. Anebo musí fakt kouknout na Rodorex. Jo, já se to nepamatuju všechno, to je informací a informací, takže... Ale teď to třeba můžu zkusit, jestli mi to bude fungovat, aspoň i přes ten Spunk Pounder. Pokud jo, jasně, tak je to v pohodě. Tak jo. Můžeme to tam sázet. Tak vůbec nejsou špatný tyhle ty kýble, to si myslím, že je v pohodě. A musím potom kouknout samozřejmě, jaký ty kýble to bude chtít potom na ty další. A ten kohout by sem taky se mohl dát přidat, aby jsme to dělali rovnou na tom. Ale zase si říkám, tady se to potom obmění. Takže je to zbytečný. Čer sem přijde potom ten velký kukr, takže... Hlavně, že už vaříme, to je super. A mám za to, že se to dělá i rychlejš než po minutě. Možná, že to taky zkrátili, nejsem si jistý. Já se podívám, jestli nám to bude někde ukazovat i výrobu přímo, jo, tadyhle, aha. No, docela to jede, to není vůbec špatný, tak to dělá určitě rychleji, než to bývalo. Nic, jdeme pro další vodu. Kyblíku sfoukneme a bude to. Ahoj, odkud jsi sehnal ty semena na střílecí kytky? Ale to mi pozbíral Mochops tady okolo Redwoodu. To jsem pozbíral moje klasicky. Jako samozřejmě, když ti to nějaký dino nemůže pozbírat, nemůžeš je sehnat, dá se to řešit, zaletíš do bažin a tam ty kytky přímo jsou, takže z toho si ručo ty semínka pozbíráš, ale Mochops je tak dobrý dino, že mi to tady jenom sbírá klasicky z toho. No. Přímo v kotlu máš recepty, jo přesně, no, už si to tady psal, já jsem to zpětně to... To jo, no, tady právě, že máš takovýhle vajíčka a to ti neřekne přímo, jaký potřebuješ, nedá ti to tady žádný obrázky, mohli tady třeba udělat miniatury, těch zvířat zase není mraky, třeba by se to dalo, nebo to tady mohli takhle různě poházet ty zvířata, který bys jakoby potřeboval na to, ale to jsou zase takový detaily. Já když bych nestreamoval, tak tady mám otevřený Rododex, a jako měl bych to ve vteřině, jo? Takže já bych ani nepotřeboval vlastně tady ty kartičky, co mám u sebe, protože bych to hned věděl. Ale je to dobrá pomůcka, hlavně na začátku, pokud si děláte třeba nějakou pec, stůl a nějaký farmíte, nějaký věci, tak si vlastně můžete takhle hlídat materiál, co potřebujete, co vám chybí, nebo jestli toho můžete udělat třeba víc, což za mě je docela super, takže tohle není vůbec špatný. A jsem rád, ty brojo, superior kýble, to se bude hodit. A jak říkám, vyplatí se prostě zastavit se, takhle na bejsce si udělat nějakou tu práci a upravit si to, přestavět, nikam se nehnat, protože potom vám ta práce na bejsce stojí, když třeba hrajete solo nebo ve dvou lidech,
a nemáte moc času, tak jako radši si to takhle tady dneska udělám. Všechno jsem si zařídil, oběh a je to super. A vím, že zítra tady si dneska navařím, připravím, dofarmím a zítra vlastně budu schopný jenom zapnout hru. Mám nadělaný šipky, opravím longnecků a můžu se vypravit třeba na nějaký taming, jo. Takže fakt jako úplně super, že jsem dneska to takhle tady zastavil celý ten progres a neblázním a pěkně si s tím tady pohraju. Tak, my asi nebudeme mít moc toho sapu, já se ještě podívám, protože nějaký ten sap jsem určitě měl. Můžeme zalítnout hned pod, ale tady nemám sapu dost. Ale když tak říkám, já mám když tak vlastně pod barákem, mám přímo platformu s kohoutem, takže to taky není problém, a jinak citrony, všeho máme tam dost, akorát měnit flašky. A je to super, že to zrychlili. Určitě to zrychlili, předtím to fakt bylo otravný udělat třeba 10 kýblů. Tak, tenhle je bomba. No, už máme 16 kýblíků. Kdybych se šel něco tamovat a potřeboval bych ty kýble, tak tady mám za 5 minut navaříno a udělám si profi zvířátko. Profit taming na kýblech a měl bych z toho radost, nebo budu z toho mít radost, až budu něco tamovat, to je paráda. Tak, já budu muset teda řešit, určitě jsem říkal, že by jsem chtěl nějaký hodina, což je jakoby juty na ascendantový kýble, protože tím, že já mám med, mám zeleninu, mám všechno, mám sapy, udělám si polívky, mám fakt všechno, co potřebuju, tak jediný, co tady si rozbrýdím, tak budou jutíci. To ještě přestavím vlastně tu zadní část, kde bych měl jenom postavenou třeba 5 samic, kde mi budou oviraptory sbírat vejce a pak opravdu se budu zabývat jenom asenatovýma kýblema. Ale to nás taky čeká, tyhle z ty výpravy, okočit jutíka, nabrídit a to, nebude to hned, takže tyhle z ty první kýble, menší rarity, se nám 100% budou hodit. Takže to je to super. Tak, akorát budu musel se teda připravit uzení, protože Primasa moc uzenýho nemáme, to asi zajistím hned. Tak, a to bychom měli mít tady, takže ať nám to tady lítá, moc toho už nemám. Jo, aha, jsou prázdný ty flašky, tak jdeme naplnit. Takzvaně pecička. Dneska máme teda úplně krásný oddychový stream. Parádně na bejsce. Pěkně všechno srovnaný, přestavěný. To se mi líbí dneska. Dneska to je bomba. Nemusím nic vymýšlet. Někde se potit u toho, jestli mi někde něco neschodí nebo nenarazím na ten vrtulník. Tak, 16 vajíček tam ještě máme. Asi to dojedeme do té doby, dokud tam budu mít to uzený primaso. Já ho moc nemám, ale tak ho můžeme aspoň takhle sdělat. Tak, teď se nám bude hodit vlastně. A nebo my máme, ale počkej, my máme vlastně tady vařený kýble a to, takže sem si můžeme dávat i ty kyblíky a jo, paráda. Ještě 10 kyblíků můžeme udělat, tak to určitě uděláme, ať to máme z krku. Aha, já jsem vzal jenom tu jednu flašku. To jsem ji asi špatně zmačknul, nevadí.
Doufám, že tam mám všechno. No, měl by být. Co mi tam chybí? Jo, huby. Ne, huby mám, ne, mám všechno. Tak to akorát byl nějaký lak, když se to nechtělo udělat. No tak. Nepískej a otvírej ten inventář. Zdarec, prosím tě, jakou máš grafiku a na jakém grafickém nastavení hraješ? Ark, díky. Hele, pokud chceš vidět celou moji sestavu, tak na mém kanále máš vlastně... si můžeš rozkliknout tam řádku a všechno tam uvidíš. A co se týče nastavení, tak můžu klidně ukázat. Takže já to hraju ve 2K a dá se říct, že mám to všechno na vysoký detaily, ne na epický, a něco mám snížený. A co se týče grafiky, tak to mám na balanc a jinak takhle, no. Ale jinak grafiku mám 4070 a pokud bys chtěl vidět celou sestavu, tak na mém kanále. Samozřejmě, že mám dražší malinko počítač, protože mám 3D třeba procesor, což je hodně dobrý procesor na ARK. Takže to takový dražší sestavička, no. Tak, poslední 4 kyblíky by se měly udělat a tím to bude hotový. Doplní i svou flašku. Jo, doplníme. doplníme. Tady mám poslední 4 flašky, ty domačkám, uklidím tady ty věci z toho. Mám tam ještě vajíčka z močopse. No tak to já nevím, co to je za raritu. Já vím třeba, že tam je pterák, což je simple kýbl, ale močops, nejsem jistý, jestli močops není náhodou modrý kýbl. Ale asi ne, vařit asi nebudem, ale ještě bychom možná, máme ještě třeba 4 hodinky, tak bychom mohli ještě zalítnout třeba s Argíkem, dáme tam dělat nějaký gunpowder a můžeme dát ještě vypalovat nějaký dřevo. Já vám aspoň ukážu, jak krásně funguje ten odhazovací trezor. Ale dneska na žádný taming nepůjdeme, jak říkám, dneska se budeme motat okolo basky. Možná, kdybych měl ty kýble, tak toho basila bych ještě šel, ale necháme si to, ale až budeme mít fakt všechno ready. Takže tak. Tak a poslední kyblíček, a jsem spokojený, máme několik kýblů, tohle to už můžeme vypnout. Takže to je pecka. Nice. Tak, můžeme to takhle sklidit. Tohle tady můžeme fiber nechat určitě. Takže, dohromady jsme si během chvilky udělali 33 kyblíků, což je úplná pecka. Tady si můžeme sklidit zeleninu, houby. Tady si můžeme sklidit vajíčka a tady si hodíme teda flašky, ať je tady máme připravený. Tak, můžeme takhle přehodit. Tady si můžeme dát zbytek věcí, nestratí. No a super, takže to máme další věc. Takže tady nám to krásně běží. A teď můžeme klidně, já teda, jak jsem říkal zatím, co se týče nějakých farmicích dinů, tak kuličku mám skleněnku. A co se týče dřeva, tak zatím používám jenom nářadí, normálně ruční, ale strašná výhoda je, pokud někdo začínáte, nebo na jakýkoliv mapě, ať je to starý ARK, nebo to, a budete vědět, že budete třeba hodně stavit, nebo to doporučuji v blízkosti Redwoodu. Prostě Redwood je topovka, co se týče dřeva.
Samozřejmě, že s Dinem bych toho nafarmil víc, ale už jenom to, že tady stojíte u jednoho stromu a vybušíte nějakou tisícovku, tak je bomba. Pokud budete někde u obyčejných stromů, tak se naběháte, nalítáte. Tam už se třeba ten Dino vyplatí, ale mně stačí úplně tady sekera, argík a jeden strom. Takže to je pohoda. Jo, máme 2000 dřeva, takže to je super. A nemusel jsem se ani pohnout, jo. Vezmeme ještě nějaký strom. Já to vždycky tady beru, že z dvou stromů udělám argíka na full, pak se můžeme tamhle zastavit na platformě prosad. A povalíme na base. Podíváme, že jsme nebyli převážený. Kaž, ještě můžeme klepnout. Jo, a teď si vem to, že máme harvesting třikrát, jo? A fakt mi to tady stačí, co se týče třísek a dřeva, tak mi to tady stačí opravdu normálně řešit jenom takhle argíkem a sekerkou. Ta sekerka je jasně, že je lepší, takže díl vydrží ta durabilita, ale i tak prostě pohodička. Tak, vezmem si ještě tadyhle sub domů. Dal jsem jenom jeden kohout, říkal jsem, že zas tolik vyvařovat nebudu. Takže zatím tohle mi úplně stačí. No a uvidím, buď si počkám ještě na ten levlík, je to 3/4 levelu, tak buď bychom si počkali na kukr, anebo bychom si třeba v dalším nějakým díle, tak si můžeme třeba udělat dortíky, protože na to taky všechny věci máme a třeba bychom se mohli jít jenom prolítnout po zimě a sehnat si pár oveček. Super na maso s tímhle grillem bych plnil krmelce jenom čistě ovčím, kdybych měl ovce na baráku a samozřejmě kůže, pelt a i nějaký ten taming je super, superový. Tak já jsem teď chtěl uklidit akorát ten sub, ten hodin takhle. No a potom já, když tady teda valím ten metal a tyhle ty věci, tak já se vlastně jenom přivalím takhle, nechávám si to otevřený, když farmím, tak se jenom takhle přivalím tomu. Trošku je to dneska jiný, že musíte koukat hodně pod sebe, jinak ono to kuknete malinko takhle a už to lítá do trezoru, takže fakt pod sebe. A potom to dřevo krásně takhle vyhážu, vůbec nad tím nemusím přemýšlet, protože ono ty krabičky absolutně nikde nelítají. Úplně krásně jsou tady přišpendlení na zemi a to se mi strašně líbí. Dřív člověk prostě bez biče byl úplně, to bylo hotovo, to tady lítalo po všech možných čertech, ale tohle to fakt vám stačí jenom takhle sebrat a jenom si to odhodit do trezoru, zavřu krám a vám vlastně na farmínu. Jo, potom už vlastně, když budu chtít vypejkat, já teda teďko nevím, a to rozsvítím, ať je tady vidět. Můžeme to zkusit přes žárovku. No, já jsem ji hodil dozadu, nechtěl jsem, aby nám to tady vypalovalo oči. Ale můžeme teda to místo složit jinam. Samozřejmě musíme pokračovat v náboji, protože ty turety taky něco vystřílej. A máme tady ještě nějaký kamení, to by chtělo už udělat nějakou pastu, ale nevadí, hele, můžeme tady odebrat nějaký ten popel. Tady si to hned přehodím a už si krásně vyrábím ajc. Tak tichý, že to není ani slyšet. No a teďkom vlastně musím tady teda popocházet, jako určitě bych to mohl řešit taky tím stylem, že bych to do sebe naházel. Jo, můžeme to třeba takhle zkusit, potom takhle se podívám hodně do výšky a zkusím to tam někam složit přímo v té peci. Jo, kdybych měl samozřejmě bič, tak to neřeším, tak si to tady kdekoliv bičnu. Ale tohle už se dá říct, že vlastně je rychlovka, jo, tak já si naplním vlastně pec. A pohodička, no, pohodička.
Takže takhle já to tady mám vymyšlený, takhle jste viděli, co já tady všechno mám, nemám. Dneska jsme viděli, jak jsme si tady upravili úplně krásně base. No a já se tady tomu ještě pověnu, abych dopřipravil další věci. A budeme moci jít příště třeba do té vody a jít tamovat, takže to je jako super, jsem spokojený. No a to je tak asi, to bude asi na dnešní stream všechno. Já myslím, že jsme si to tady udělali dost, máme pěkně uklizenou bejsku. Viděli jste nějaký můj progres a říkám, zvolníme, prostě celý server tady zvolní. Protože doteďka to tady byl strašný blázinec, takže říkám, přijde týden, že tady napíšu třeba něco, že se ještě poníží na, třeba na týden, což třeba i expení lidí, tak se to sníží třeba na půlku, aby ty lidi se nikam nehnali, aby si užili i ty zvířata, co mají a užili si tu hru. Co se týče ostatního tamingu, tak to na to se šát nebude, aby lidi si mohli normálně tamovat a užívat si dina, ale nějaký honění za levlama, za kývkama, za tímhle, za mě to je zbytečný a dneska jsem nad tím přemýšlel. A než dělat eventy a ještě to lidem zlehčovat, tak bych to občas třeba na ten týden ještě stížil, protože fakt na tu mapu se ještě na novou budeme muset počkat a za chvilku, za 14 dní se dá říct, že bychom tady neměli co dělat. No nic! Tímhle já bych vám chtěl poděkovat, že jste tady zase se mnou byli na streamu. Bylo vás tady zase docela dost. 100% děkuji za donaty, to byl zase přepal. A nesmím zapomenout i na nový odběry, na nový členy, protože to všechno nám zvyšuje tu komunitu. A je to úplně peckový, že to takhle funguje. Odběry jdou taky nahoru, což jsem rád. A doufám, že vás dál vlastně náš ARK bude tady bavit. Samozřejmě, kdo si budete chtít s náma zahrát, je jedna podmínka, to je pořídit si člena na mém kanále. Ten nejmenší člen je 15 korun a je to jenom o tom, aby tady byl friendly server, aby se nechodili nějaký lupáci, který bych tady chtěl dělat jenom bordel. Není to o tom, abych tady ždímal lidi o peníze, ale aby jsme tady měli friendly partu. Tak jo, děkuju moc za sledování, tím já se dneska rozloučím. Dobrou noc a uvidíme se u dalšího streamu nebo videa, tak se mějte a čau čau.